A zase u dalšího vyhazení tabíz z 3. A dlouho jsem nevydával. Bohužel, nebo jsem vydával ze 7. z 3. Myslím, že jsem nevím, jaký to teď. Ale... jak si se můžeme pojádat nějakou? Tak to je nějaký, co stojí. Okay.
Yes. Thank you first. Okay. Set you off. Don't cry, baby, it's all okay tomorrow.